Vesedenka plakat bude, Vesedenka duša moja plakat bude. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u 98. dílu Tonyho postřehu. Také vítám všechny kamarádky, kamarády a kluky a holky. Dnešní dílu se lehce dotknu kontrování sedlácké. Zakontroval jsem vám sedláckou známou z Horňácka, která se jmenuje Pošlem ti já milá psaní, ale to má spousty slov, tak já jsem tyto dvě vybral. A jak nějaký mladý muž říkal, nebo napsal mě pod video, že jestli zakontruju v poloze, tak jsem to právě teďka splnil, protože jsem to slíbil, tak doufám, že si všiml, nevím už, kdo to byl. A chci říct, u sedlácké jsou důležité akordy, to je jasné, a rytmus. A kontráž musí být specialista, to fakt musí se podřídit primášovi celé muzice a prostě vyplňovat tu muziku svými harmonicko-rytmickými tahy. Já jsem se dotkl jenom sedlácké. Chci ještě říct, že to bychom se mohli dotýkat ještě verbuňků, táhlých, různých písniček ze Slovenska, z Maďarska, z Rumunska, kde to se všechno tady hraje. Je to taková bohužel někdy směska a někdy podivná, ale sedlácká je takový základ. Někde se jí říká sedlcká, někde se jí říká vrtěná. V každém regionu se hraje jinak. Já jsem vám ji zahrál tak, jak jsem vám ji zahrál. Takže tohle není vyčerpávající pohled na kontrování. Tohle je můj postřeh o kontrování. Takže prostě kontráž musí být specialista. Jsme kdysi byli s muzikou na strážnických slavnostech, to je příběh možná už takových 30 roků starý, a hráli tam Giňovci z Opavy, to je romská muzika z Opavy. A to právě nám říkal ten primář jejich, Rom, kontráž musí být specialista. A když odpadne celá muzika a zpívá se, tak kontráž to může zachránit. Takže držím palce všem kontrášům i ostatním muzikantům. A pro dnešek se už s vámi loučím. Pro dnešek se s vámi už loučím. Přeji vše dobré. Nezapomeňte na odběr kanálu, zazvonit na zvonek, like, případně nějaký váš postřeh pod video. Na vaše reakce jsem zvědavý, těším se na ně, snažím se odpovídat. Díky za přízeň, těším se v dalším dílu a ať se nám daří! Že by ještě premiér v dnešním dílu. Zkusím.